Jirek mi začal kouřit a přestal táhnout. Tak jsem si nejdřív rozebral tady tyhle ty dvě trubky. Plus tady tohle. Což je nějaký rozdělovač, nevím co to je. A zjistil jsem, že tady ta trubka vevnitř byla totálně ucpaná. Takže to vyškrábané aspoň šrobovák, já bych mohl aspoň ještě týden jezdit. Že se neměl druhý auto. A tak to teda přestalo kouřit. A slavný EGR ventil, který jsem si myslel, že tam nemám, tak mám ho tam. A je tam taková feature vylna, takováhle blbost prostě. To je vlastně nějaký potlakový ventil. Zkoušel jsem ho, funguje, akorát to vyčistím pořádně. Jak benzín odmaštit nějakým čističem. Ale půjdu se v tom, že se mi začala ztrácet voda. A zjistil jsem, když jsem to rozebral, že myslel, že to bude těsnění tady pod tím, ale ono ne, ono to je přímo pumpa, která když ho takhle roztočím, tak to krásně začne kapat, takže někde vevnitř je to prostě tady prasklý a utíká to. A to zajímavé je vidět, že přes to nějakou ložiska nebo co to tam je, nějaká odpávka, to tam jde teče. A tak má to na je to asi 170-160 tisíc. Přesně si to nepamatuju, tak dá se to nějak přežít, že to vyměním. Ale co je zajímavé, jak funguje rekuperace spalin, nebo jak se tomu říká, tak tohle je vlastně sání do motoru. Tohle je vlastně z toho EGR ventilu, co to reguluje. Jako tady ten bordel, to nechápu, jak to prostě ten motor může ještě sežrat. Jako nevím, nerozumím tomu prostě, jak to může fungovat. Je to prostě zajebaný, úplně šíleně. Dědek má 300 tisíc, no 330 tisíc, ale už jsem to jednou čistil při nějakých 170-180 tisících. A fakt nechápu, jak může takhle prostě ten motor ještě žrát, prostě takovýhle bordel. Jako jo, asi nějaký, nevím, spaliny to spálí. Že pak ty emise jsou jako dobrý, ale prostě nerozumím to, nechápu to. Nevím, no. Asi páni v Bruselu ví, co dělají. Což o tom silně pochybuju. Tak jsem rozdělal tady ten rozdělovač vzduchu. A co to je? A dějte se, jak je to zajebaný, ty... Píp! Strašný prostě. Fakt nechápu, jak to motor ještě může fungovat. Ty vole. Taková mňamka. Tak jsem to pořádně očistil, nebo aspoň si myslím, že pořádně. Jo, je to lepší než když to bylo předtím. Jo. Je taky dobrý. No. Lepší jak drátem do oka. Tady to je celkem v pohodě. Ale tohle. Toto. To bylo vevnitř, jak je tady ta trubka. Úplně vevnitř, úplně zamrdaný, zajebaný, tam byl snad centimetr toho bordela vevnitř, tady v té levé straně, takhle z tohohle pohledu. Bylo šílený úplně. No. Já myslím, že to zase chvilku bude jezdit. Ty rozsedací plochy pěkně očištěný. A mohla to být lepší, ale furt lepší jak drátem do oka.
Tak, odpojíme čerpadlo, sundáme. Tady měly být jenom 4 šrouby. A je to. A můžeme dávat dohromady.